eskalácia v zakavkazskej Rusi se střelením letounu dánského královského letectva a následnou neúspěšnou akci na záchranu pilota silami NATO na území Severoslavianské federácii vyvrchola 1.1.2021. Vstupem obrněných jednotek SSF na území Mingrelie, jmenovitě do provincií Zakavkazská Rus a Zborovská autonomní oblast. Tyto dvě oblasti jsou již po léta centry sporu mezi Mingrelií a SSF, která zde nepokrytě podporuje proseveroslavianské separatistické hnutí. Akce je v SSF ospravedlňována jako mírotvorná misia na ochranu severoslavianské menšiny proti represáliím ze strany Mingrelie a NATO. Síly SSF pronikly v obou jmenovaných oblastech obrněnými jednotkami po hlavních komunikacích do hloubky několika kilometrů. Ačkoliv tankové jednotky SSF prorazily první linii mingrelské obrany, podařilo se mingrelským ozbrojeným silám předem připravených postavení druhé obrany linie nepřátelský útok zastavit. Letectvo SSF využilo vylepšení počasí v posledních dnech a zahájilo intenzivní činnost na podporu pozemních sil na území provincií Zakavkazská Rus a Zborovská autonomní oblast. Rezolucia OSN na vytvoření bezletové zóny, se kterou přišla Rada bezpečnosti neobvykle rychle, nebyla překvapivě vetována Severoslavianskou federací. Naopak SSF projevila neočekávanou mírovou iniciativu s návrhem plánu deeskalace odsunutím těžkých vojsk obou stran konfliktu z disputovaných oblastí, a to vojsk raketových a techniky vysokého kalibru. Výsledkem intenzivních jednání je rezoluce 4711 Rady bezpečnosti OSN, kterou je vyhlášeno příměří od 20.1.2021 na dobu 10 dní. Byly vyhlášeny dvě bezletové zóny nad disputovanými oblastmi a zahájen odsun těžké techniky, které započne v odpoledních hodinách 20.1.2021. Odsun vojsk a dodržování bezletových zón bude kontrolován vojsky OSN a úkolovým uskupením IPFM neboli International Peacekeeping Force Mingrelia pod mandátem OSN. Pro agenturu Reuters Pavlo Rudenko.